Zdravím všechny fanoušky pořadu Policie Delta a Policie v akci. Dneska tady mám další podcast s hostem. Vlastně je to moje babička, takže si to pěkně užijte a dneska to je specialitka, takže jdem na to. Ahoj všichni. Jo, takže babička tady všechny zdraví a já mám první otázku. Jaký dojem na tebe tyto pořady zanechaly, když jsi je viděla poprvé? No, líbily se mi, ale Co bys někdy, jako vytkla třeba? ale někdy mě bylo z toho tak divně, Jo, no. protože některý byli dosti jako takový, ne drastický, ale takový Strašidelný. dosti, ne strašidelný, Úplně jako... ale takový hodně jako, jak bych to řekla, jako na psychiku. Asi jo, no, protože oni psychiku. policisti mají a jako vlastního psychologa mají, takže je důležitý, no. Takže někdy jsem třeba i odcházela, protože mi to nedělalo dobře. Jo. V čem podle tebe spočívá rozdíl mezi Policie Delta, jako novým pořadem Policie Delta a starou policií v akci? Policii Delta jsem ještě neviděla a ta policie v akci se mě jako líbila. Jo, takže kolik 10 tomu dáváš tak? Z 10? No. Té policii v akci? Mhm. No, tak těch 10. Jo, a když ještě jedné viděla z Policie Deltu, jaký si myslíš, že ten pořad je? Myslíš, že to je stejný, nebo to je úplně jiný? Já si myslím, jako, že podle mého názoru, jako, že to je stejný. Je to stejný, co tam mají stejní policisti, nějaký tam jako přebyl, nějaký ubyli, ale ty legendy, třeba Tomáš Soukup, jo, Petr Myslivec, jsou zeptášní, tak jsou tam. Vlastně přešel na ten Barandov, protože prý mě mám i na to článek, když tak, prý mě se nedohodli jako, a i mám potom video, že prý mě se jako nedohodli na tom, co bude platit a prostě pak tam z těch chaos, takže přestoupili. Co tě na těchto pořadech nejvíc zaujalo nebo překvapilo? Zaujalo, překvapilo, tak ten zásah mě překvapil, jako ta rychlost toho zásahu. Když jako nějaký zásah třeba popiš, a i jako ta profesionalita jako těch. No, protože oni vlastně, tam je ten scénář a oni ho třeba řeknou s lidem, kopni tady do popelnice, pak jim zdrhni, ale těm policistům neříkají scénář. Co je na tom to, co mě baví, že prostě jim neříkají scénář, ale oni se musí zachovat tak, jak kdyby se zachovali v reální práci právě, že? Což je na tom asi to nejlepší. No právě, že jako mě dosti jako já jsem si myslela vždycky, jako, že to prostě jsou příběhy jako doopravdický. A když jsem potom slyšela, jako, že to je prostě jako... To není reálný. Že to není reálný, tak mě to dosti potom už to přestalo bavit. Jo. No to je jasný, že jo, protože on tam někde jako aj nasazou ty policisti svůj život, jdou tam jako do boje, tak tam se má nemůže jít, že jo, kameraman. No, tak taky. Určitě, no, to je pravda, Což na tom bylo takový jako divný. Jo, to je pravda. On byl i jeden youtuber, ruský, ho znáte, Porty, byl v televizi a nějaký prostě divný lidi ho jako, že mu nadávali. Proč byl, že vás sem nebojím, jde těm v té policii v akci, proč to dělal? Tak mu jako nadávali, ale on vlastně se úplně našel, udělal video a všechno je tam totálně zajistil takzvaně. Myslíš, že tyto pořady realisticky zobrazují práci policie, nebo spíš slouží hlavně jako zábava? No, ukazují práci policistů určitě. Tam vlastně já jsem i slyšel jeden for, že v policii, v akci v těchto pořadech a Policie Deltě, když dopadnou pachatele, vlastně případ končí a v realitě právě začíná, protože musí všechno sepsat a tak no. To jim třeba zabere několik hodin to všechno sepsat, co použili a když použili třeba nějaký donucovací prostředek neoprávněně, tak to už je takový jako třeba pro nás, jako divák, je takový jako neopodstatněný, nás spíš zajímá ta akce. Jasný, no. Mě to taky zajímá, se na to koukám vlastně jenom díky to by mě asi moc jako nebavilo, by tam jako byli, jak to vypisujou, to by bylo takový jako nezajímavý. No. Jak bys popsala styl herectví a dialogů v těchto pořadech? Jo, na 100%. Určitě. To vypadalo úplně jak v reálný. Jasný, no.
prostě policie, stůj. No, úplně jako paráda. Právě no, hodně lidí a i se koukalo, jako než byl policajt, teďka třeba někdo už je 5 let policajt, tak dřív se prý koukal na policii v akci a furt se kouká a že ho to na tu policejní práci připravilo. A teda taky chci být policajt, ale nevím úplně, jestli mě to na to připraví, když se koukám na tyhle pořady a aspoň budu vědět, tak, co se tam tak zhruba děje. Kdybys měla si jeden z těchto pořadů doporučit člověku, který je nikdy neviděl, který bys vybral a proč? A ty neznáš, jo, tu policii Deltu. To nevím, no, to nevím. Ale tak mi řekni, jestli bys jí doporučila s někomu, kdo to nezná, jako, jestli bys, jedno jaká to je osoba, jestli bys to prostě doporučila. Jako doporučila, ale tomu, kdo má pevný nervy. Pevný nervy, no. Kdo jako není takovej nějaký labilní a nevadí mu to takový jako dosti drsný zásahy kolikrát. Když třeba někdo pobodal na jinou, tak jako to není úplně hezký ani vidět. No. Ale tak ono to je, že namalovaný, a i když oni v policii Delta, já nehejtím nějak policii Deltu, jo, je to dobrý pořad, ale fakt bylo vidět, že to je hraný, protože když tam vystoupili a vzali si dlouhý zbraně, ty dlouhý zbraně vypadaly jak nějaký plastový hračky, jako. To jsem si jako tak... Já nevím, jestli to bylo třeba schovu nějaká maketa, ale fakt byla tam tma, ale fakt mě to vypadalo. Nechci někoho urazit, na tohle video se nejspíš kouká možná a i nějaký člověk, který tam pracuje v TV Barrandov a zařizuje to. Už se mi na to koukal někdo z Prime Plus, policie v akci. A nechci někoho urazit, já nevím, jak to bylo. Byla tam tma, ale mně to připadalo, kdyby to bylo z plastu nějaká hračka ta zbraň, takže jako... To já tak jako nerozeznám, to nevím. Na to nemůžu nějak reagovat. No, všiml jsi nějakého typického vzorce nebo šablony, podle které epizody často probíhají? Ne, nevšimla. Že jako ono to je jako podle ale reálných příběhů, co v Česku staly. Ale samozřejmě to, že ho není reálný. Jak by sama vylepšila nebo změnila formát těchto pořadů, aby byl pro diváky zajímavější? Já asi nějak jako mě to přijde, já si myslím, jako, že já bych tam akorát potom třeba ještě na závěr prostě dodala, jak vlastně ten příběh dopadl. Jo, jaký to měly třeba jako následky na toho člověka, na toho pachatele, jako jestli se změnil nebo nezměnil. Jo, takhle. Já jsem to pak i v minulém rozhovoru, máme jiné otázky, bohužel jsem nemohl najít ty starý, takže jsem musel udělat jiný, ale v minulém rozhovoru tam bylo, co bys na policii vlastně v akci a Deltě změnil, nebo co bys jako udělal, a já jsem řekl, že bych udělal, ten jako můj host řekl, že by to třeba by to trvalo 3 hodiny, jakože jeden případ, jsou 4 případy, je to 45 až 50 minut v policii v Deltě, v policii v akci to je 40 až 45 a že prej, aby ten jeden případ trval jako 40 z těch, a že by to třeba trvalo 3 hodiny. To by potom bylo asi nezajímavý, to by nikoho tak nebavilo, protože tam prostě mají vystříhanou tu akci, že jo, jenom. No, jenom jako, ale aby tam byl prostě i ten, vlastně to jako to, vlastně jak to dopadlo. No, jestli ten pachatel, jak to vlastně s tím pachatelem dopadlo. To jsem i říkal v minulém podcastu, že bych chtěl, aby třeba udělal nějaký halloweenský speciál. Jak děláme, když tak by the way, podívejte se, bude v pátek 31.10. bude Halloween speciál, ve 14:00 v pátek. Takže jdem dál. No ale ty jsi říkal stejně, že třeba nějaký ty příběhy jsou jako, že nejsou skutečný. No všechny jsou skutečný. Všechny jsou skutečný? Ale jako jsou hraný fakt. Myslíš, že diváci berou tyto pořady vážně, nebo spíš nadhledně a s humorem? No s humorem určitě ne. Já si myslím, že spíš jako vážně. Že já si myslím jako, že je humorný, že tam není nic jako, co by na ně působilo nějak humorně, jako jo, spíš depresivně, spíš jako... Depresivně, no. Ne depresivně, no spíš jako tak jako špatně, no. Ale tak jako tam ty negativa jsou to. Hodně lidí jako mi říká, že to je strašně negativní, že jako, že by z toho měli trauma, když se na to koukají, jako já. Mě to třeba kolikrát jako vadí, no. Je třeba fakt odejdu od toho, no. Třeba jako tam je někdo pořezaný, no. Občas, když to je hrozný, tak já to i sám jako skipnu, když tam někoho dávají třeba do sanitky. Já jsem na to háklivý, jako na doktory a na sanitku, já jsem na to fakt háklivý na tohle, ale jako většinou to nechám, ale občas to přepnu, když to je fakt hrozný. Taky ti to dělá, sanitka, doktor. No právě. Mě taky, no. Ale jako většinou to nechávám, že když se mi někdo pobere, někdo dávají do sanitky. Většinou to nechávám.
kdyby se směl stát postavou v jednom z těchto pořadů, jakou roli bys chtěl hrát? Policistu, svědka nebo třeba podezřelého? Já žádnou, určitě žádnou. Kameramana, ne? Ne, určitě žádnou. Já bych se nechtěla toho vůbec jako zúčastnit. Takže žádnou. Já bych chtěl být policista tam. Protože oni a říkali, že tam ty herci, normálně tak oni pak chodí doktorovi, že prostě ty policisti se s nimi, že tam že jako chodí do pusy pepřák a jednou tam jako zlomili nohu. Nevím, jaká je na tom pravda, ale prej jo. Že pak jako tam no. Tak před tím zásahu se může stát cokoliv, že jo? Protože oni vůbec neberou vhledy vlastně na to, že to jsou herci. No právě, no. Nechtěl bych se toho zúčastnit vůbec, toho natáčení. Já bych chtěl se toho zúčastnit, určitě. Bylo by zajímavý, kdybych tam někdy byl, jakože ten díl by byl dobrý, no. Jenom jako mužka zlatá, že by se tam toho zúčastnil, jenom bys tam pozoroval. To ne, já bych chtěl být tam policajt. Jako jo, reálně bys tam chtěl být ve skutečnosti. Ale policajt. No jako být klidně kameraman, jako. Ale zhodně bych nechtěl být. Bych byl celý obouchanej. A policie se má jenom to chce jako specifikovat, že aby nebyly obouchaní. To bude i v těch pořadech logicky. Takže tohle to byla poslední 10. otázka, ještě mám svoji bonusovou, kterou jsem dala i v minulém podcastu, budu asi ve všech, jestli se ti líbí. Vlastně co dělám, jestli ti to přijde jako dobrý a jestli ti to prostě přijde dobrý, no. Jo, je to dobrý, já si myslím, jako, že je to dobrý, je to taková jako osvěta prostě na ten pořád, jako ne osvěta. Jakože pro lidi, kteří se o tom někdo chtějí dozvědět, tak to. Dovědět víc, jako, tak jo. No. Tak se koukem, já vlastně mám i ceníky, pokud by si chtěl jako by třeba přeplatně, by se na to mohli koukat, jak na policii, tak na policii, to mám ceníky, mám různý zajímavosti o všech věcech, mám všechno, protože všechno se dá vygooglit, ale já to mám udělaný tak, že všechno je na jednom místě. Všechno mám na jedných webových stránkách, na jednom YouTube kanále, všechno je na jednom místě, takže prostě já to mám dělaný tak, že když se chceš tam podívat, nemusíš všechno obcházet. Je to u mě na jednom místě vlastně všechno. Takže tohle to bylo už konečně a vidíme se zase někdy u dalšího podcastu nebo u dalšího videa. Čus!